Byl to nádherný večer. Děkujeme Xavimu, že nám líbilo se vám koncert Xavio. A zítra hraje v Prostějově, ale je to soukromá akce, musíte ho tady objevit a zeptat se, kde to je. No a my zároveň poslední uklidňující zenovou píseň pro všechny, kteří mají rádi zaslintané mikrofony. Děkujeme vám za pozornost a v klidu to dokončíme. Pojďme na to. Ať je váš život punkový. Já jsem šurka mikrofon a můj život je o tom, jsem pro ženský, pro chlapy, prch prvy a stand-upy. Stojím tu na jevišti, lidi čuměj v hledišti, ketaví perfory a já plnej mikrofory. Stojím tu jak tvrdý jí a už jde zas nějakej jí, ty oči vykulí, řekne jí, já ho asi probiju. Moje žena bedná je, ta na to vždycky přijde, jak to je, zpětnou vazbu vyslí a řekne mi to tak, jak žádná jiná neumí. Ten život je nějak málo punkovej, proč není punkovej, proč je tu tahle lehlá ryba? Ten tvůj život je nějak málo punkovej, proč není punkovej, kde se stala chyba? Tato poslední píseň je speciálně pro našeho zvukaře Martina. A je to specialita věnována jeho oblíbenému seriálu Twin Peaks. Závěrečná scéna s klubu, všichni se pohybují, siluety a všichni uchylní herci se vyskytují v tom klubu. A tam je skvělá kapela, jmenem vypsaná Fixa. Všechno v pořádku, krev poteče až později. Já jsem šurka mikrofon, mám impedanci, kde on, kdo neví, co to je. Já to nevím, ty vole, stojím tu, jsem mikrofon, mám přání velký jako slon, aby mě zazdali před nějaký dobrý kapely, aby do mě vzala krás, Mike Patton ve Fantomas, aby mě nakrmil ten týpej svajsa, aby žil, aby ke mně našel směr, třeba Lenny Kilmeister, aby mě před vás to. A každý z vás rozmývá bát. La, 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 la. A můj život by byl už zase punkovej, už by byl punkovej a žádná lehlá ryba. A můj život by byl už zase punkovej, už by byl punkovej a správná velká hra. Na na na, na na na, hej hej! Na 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 na, na na na, si no! Na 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 na, na na na, naposled! Na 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 na, na na na, get magic! Yo!
To byla kapela Vypsaná! Zapamatovali jste si to jméno? Co to bylo za kapelu? Vypsaná! Nyní už to vidí všichni a chtějí si to zakřičet z plných plic a srdce, že skvěle zahrála kapela jménem Vypsaná! Tak čau, hezký večer, ve tři budou dvě, tak si to užijte, ahoj!